prezentace je relativně dlouhá, ale je to vytažený z oficiální strany UNEPu a já chci tady aspoň vás trošku do té problematiky nasunout a hlavně chci být já jsem hrozně rád vždycky proti proudu. Strašně rád. A tak jsem zase proti proudu, protože vlastně nedokážeme odpovědět relevantně na otázku, jestli změny, které se dějou na téhle planetě, jsou způsobeny antropogenní činností nebo jsou způsobeny geologickým chováním téhle planety a chování té planety ve vesmíru. To je nejzásadnější otázka a nikdo z nás nezná na ní odpověď. A když se podíváte na geologickou historii planety, tak zjistíte, že takový cykly, jakýho jsme součástí, v tuhle chvíli se opakují v pravidelných intervalech, ať jsou dlouhodobějšího charakteru v rámci 10 000 let, nebo dlouhodobějšího charakteru v rámci milionů. Každá taková perioda na té planetě vedla k tomu k razantním změnám. A ty změny vždycky vedly k obrovským vymírání a obrovskému potom boomu jiných skupin organismů. Tak já jenom chci upozornit na to, aby jsme nesklouzli jenom k tomu, že si myslíme antropogenní činnost, ano, ona tady je, to máme prokázaný, ale jaký je ten efekt antropogenní činnosti, to nedokážeme posoudit. Nemáme na to žádný nástroj, nedokážeme se s tím popasovat a nevíme, co to způsobí. Stačí, aby se zemská osa posunula o pár desetin stupně a celý klima na téhle planetě se tak dramaticky změní, že všichni jsme mrtví, protože to tady všechno zmrzne. A na druhou stranu platí to, že když se osa planety zase posune na jinou stranu, tak se ta planeta tak výrazně oteplí, že to bude vypadat jako na Venuši nebo na Marsu. Toto jsou věci, se kterými si musíte všechno spojit dohromady. Jo? Musíte se na to věc dívat komplexně, globálně, nejenom tak jako jednoduše a říct, tak můžou za to lidi a může za to spalování fosilních paliv a může za to koncentrace CO2, metanu a tak dále. Ale koncentrace CO2 byla na planetě před druhohorách 10krát vyšší, než je v současnosti, pak prudce poklesla, planeta celá byla zaledovaná, neví se proč, neví se z jakého důvodu, pak se zase odledovala, neví se proč, vůbec z jakého důvodu, nevíme. No víme, že to nastalo. A nevíme, co teď se děje. Jako to chci říct, že nevíme, co se děje. A v té geologické historii ty změny byly relativně ty skoky, rychle. Znamená scénáře, které jsou nastaveny, a já trošku jako to počasí mám rád, tak vím, že ty scénáře vůbec nemusí platit. Ta změna může přijít tak razantně, se nebudeme stačit. A že to ta interpolace, interpretace, bla, všechno možného je jako velký problém. To je jedna poznámka, kterou bych chtěl říct. Druhá poznámka, která samozřejmě souvisí s tím efektem, který tady vzniká, je zvyšování globální teploty, což se děje v tuhle chvíli, vede k tomu, že vede k zvyšování hladiny oceánu. A zvyšování hladiny oceánu znamená pro ostrovní státy, přímořské státy, velké města, které jsou u oceánu, velký problém. A tenhle rok OSN vyhlásilo rok ostrovů právě z toho důvodu, že tyhle ty ostrovy jsou největším ohrožením díky zvednutí hladiny
hladiny oceánu. Z hlediska globálního zvýšení hladiny o několik centimetrů samozřejmě znamená obrovskou katastrofu, na kterou nejsme vůbec připraveni. Jedná se o to, že se začnou migrovat miliony a miliardy lidí. Zasahuje to nejlidnatější oblasti planety, zasahuje to oblast Indie, zasahuje to oblast Bangladeše, všechny ty oblasti, ve kterých je hrozně a v těch nížinách je ta zalidněnost obrovská. Všechny tyhle oblasti to zasahuje a dovedete si asi představit, k čemu to povede. Obrovský migrací těch lidí, protože oni budou muset opustit ty oblasti a budou se muset někam přestěhovat. Protože nemáme žádný technické řešení na to, abychom se s tím vypořádali. Obzvláště v těch oblastech, které jsou průmyslově, technologicky na tom a ekonomicky špatné. My nedokážeme pomoct. Planeta není jednotná, to je, na co já hrozně nadávám, že nemáme tu jednotnost, není jednotná, nemá jednotnou strategii, nemá jednotný zdroje, nedokáže se s tím vypořádat. A bude mít obrovský problém. Na to tenhle rok OSN výrazně upozorňuje. Poslední moje message tady k tomuhle je, že když neznáte příčinu, nedokážete léčit následek. Dokážete řešit nějaký symptomy, ale nedokážete udělat žádný opatření. To znamená, jestli někdo říká, že nebudeme spalovat fosilní paliva, nebo že budeme používat jenom solární energii, nebo že budeme nevím co, tak je to prostě blábol, který není podložený vůbec na žádných faktech, nemá tu relevanci. A vrátím to zpátky, to, co jsem říkal na začátku, jestli se vychýlí osa rotace planety o 1 stupeň a vede to k tomuhle, tak můžete spalovat, co chcete, můžete dělat, co chcete, nic vám to nepomůže. Prostě to je tak velká globální změna, že s tím nic nikdo neudělá. A je to na jednu nebo na druhou stranu, jo? To ještě se neví, na kterou stranu se to může stát. Jako teď se nám zdá, že se teplota mírně zvyšuje, ale ona se může dramaticky snížit. Pak budeme rádi, pak budeme topit vším, co půjde, jenom abychom zvedali hladinu CO2, protože si myslíme, že vyšší hladina CO2 vede ke skleníkovému efektu a k ohřátí planety. Takhle si vysvětlujeme to, proč ta zaledněná planeta, která byla před 3 milionama let, že se takhle ohřála. Ale jestli to tak je, to nikdo neví. Tak to jsou tři message, které jsem vám chtěl říct tady k tomuhle dní a myslím si, že je potřeba se tomu věnovat, je potřeba nad tím nějakým způsobem přemýšlet a nezbrkle. Je potřeba nad tím přemýšlet opravdu ve všech těch souvislostech a nenechat se tím proudem, tím hlavním, největším, nejsilnějším proudem vždycky strhnout, protože strhnutí do nejsilnějšího proudu je to nejnebezpečnější, co může nastat. A pro vědce to nejstrašnější. Jo, být v proudu je to nejstrašnější. Jo, zatemní vám to mozek, zatemní vám to uvažování a to není. Obzvláště v takových věcech, ve kterých to není jasné. Takže já vám děkuji za pozornost a budeme pokračovat v našich příspěvcích, kterým máme jakoby k tomu našemu životnímu prostředí. Prezentace je v informačním systému, takže si může každý tam na to podívat a můžete si to tam přečíst. Jsou to ty data z toho. Jestli by nevadilo, můžu mít dva komenty k tomu. No, předseda ještě. Jsem tak jako very brief. Právě, my se nebavíme o tom, co na těch vysokých pozicích, o tom, jak tomu zabránit, se bavíme jenom o tom, jak se na to připravit, protože nějaké ty změny probíhají, to je jedna věc. A druhá věc, jak si tady mluvil o těch plnech, vůbec nikde se nemluví vlastně o tom největším, který vlastně produkuje největší, a to je vodní pára.
Jo, furt prostě všichni se věnujeme CO2, jsme masírovaní, ty mass media nás masírují CO2, a přičemž poměr vodní páry a CO2 je úplně naprosto diametrálně, hladinově úplně někde jinde. A vodní pára je to, co my teďka produkujeme v tom obrovském nadbytku. A to nejsme schopni zabránit, že do té doby, dokud tady budeme bydlet, tak tu vodní páru budeme produkovat už jenom z principu toho, že ji produkujeme my sami jako lidi, jenom že jsme se začali střílet navzájem. Takže určitě to je hrozně složitý a teď se jenom připravíme na to, co uděláme pro příští rok, když máme nějakou predikci. Dost šluz vyřízeno, děkuju. Já jsem předseda, já nemusím děkovat, takže já jsem předseda, jdeme dál. Já bych ještě na to aspoň 1 sekundu reagovat. O vodním režimu vůbec tady radši ani nechci mluvit, protože to je ještě další obrovská složitá záležitost o tom, jakým způsobem se dostala voda na tuhle planetu a jakým způsobem se voda z planety dostává a jakým způsobem se ještě voda na planetu dostává. Není to uzavřený cyklus, vyhoďte si to taky z hlavy, prostě nefunguje. Prostě to nefunguje, tak to prostě není, pořád ta planeta komunikuje s tím vesmírem, pořád sem přichází voda z vesmíru, odchází voda do vesmíru. To je otevřený systém. To je moje poučení z nedávné doby, to jsem si myslel, že to tak není, ale prostě takhle to je. A jasně zvýší se globální teplota, zvýší se množství oblačnosti, víc páry bude, to znamená globální teplota se zase sníží a tak dále. Ten cyklus je to tak hrozně závislý na různých parametrech, na různých věcech, že si to nedovedeme představit. Stačí, aby vybuchly 2 sopky za raz a máme globální katastrofu, která bude, že tady budeme klepotat minus 40 stupních. Jen to mykne. Jako to ani nemrkneme. Jak jsou ty změny hrozně rychlý. Jo? To si nemyslete, že to nemůže nás potkat, to prostě je hned. To je jenom takový komentář, že ta složitost je prostě obrovská.